Nejlepší akci měsíce února ankety Zlatá helma Komerční banky má na svědomí obránce Dynama Pardubice Petr Čerešňák. Soupeře zaskočil touhle parádní solovou jízdou přes celé kluziště, jako kdyby defenziva bruslařů z Mladé Boleslavy v tu chvíli přestala existovat. Do ankety se zapojilo téměř 1750 fanoušků, 679 z nich, tedy 39%, dalo hlas krasojízdě Petra Čerešňáka. Ten se tedy stal dalším postupujícím do finále Zlaté helmy Komerční banky.